Vítejte u trolovinek tohoto týdne stručně a bez keců. Pragmata od Capcomu má konečně hratelné demo. Na PC si už můžeš zastřílet ve sci-fi budoucnosti, konzolisti zatím jen koukají. Ale klid, Capcom potvrdil, že se dočkají. Akční side-scrolling adventura Towerborn byla dlouhodobu v předběžném přístupu, teď se ale konečně blíží plná verze a hra navíc zamíří i na PlayStation 5. Fanoušci Maria si všimli zvláštních detailů na některých obrázcích z kampaně My Mario a začali spekulovat o použití AI. Nintendo to ale jednoznačně popřelo a jedna z modelek potvrdila, že žádná umělá inteligence použita nebyla. Obrázek ale přesto působí trochu zvláštně. Co si o to myslíte vy? Dlouho očekávané GTA 6 má aktuálně stanovené datum vydání na 19. listopadu 2026. Fanoušci jsou nadšení, ale zároveň lehce skeptičtí. Hra už byla dvakrát odložena a GTA 5 je na scéně tak dlouho, že by si zasloužila vlastní občanku. Navíc insider ze Sony tvrdí, že GTA 6 stále není obsahově hotové, takže není 100% jistota, že se tenhle termín podaří dodržet. Do důchodu by to snad mohli zvládnout. Do té doby se můžeme těšit třeba na Marvel's Wolverine, který má podle všeho vyjít už letos v září, aby se prý vyhnul stínu GTA 6, rozumný tah. Detroit Become Human má na kontě již přes 15 milionů prodaných kopií. Vánoční slevy na Steamu tomu určitě pomohly, ale i tak jde o obrovský úspěch. Quantic Dream má za tuhle hru u mě veliký respekt, klobouček pánové. A klipem týdne se stává Rybí pětizářez. Ten a spoustu dalších najdete na Twitch TV /Velda, tak zdarec.